Dobrý den, vážení přátelé. Já vás vítám u 14. dílu Tonyho postřehu. A dnes si řekneme pár slov o tom, jaká hudba se provozuje na moravském Slovácku na jaro 2019. Optikou YouTube nebo optikou médií se může zdát, že na Slovácku hraje pouze cymbálka a dechovka. Ale tomu tak není. Slovácko je obrovská zelená louka, krásná, která má mnoho květů a ty květy představují každý jiný hudební styl. Takže na Slovácku jsou lidé, kteří provozují elektronickou hudbu, kteří provozují big beat, rock, kteří provozují folk, kteří provozují jazz a kteří provozují na výborné úrovni klasickou hudbu. A nesmím zapomenout na to, že na Slovácko se zpěv považuje pořád ještě za hodnotu a mnoho lidí zde rádo zpívá. Takže zde fungují také sbory mužské, ženské, smíšené. Třeba teď zanedlouho 14. dubna 2019 bude květná neděle a mnoho sborů bude zpívat pašie. Nejinak to bude i u nás v Blatnici pod svatým Antonínkem, také se smíšeným chrámovým sborem budeme zpívat pašie. Velkou zásluhu na kvalitě hudby na Slovácku mají základní umělecké školy. Jenom ve Veselí se nemůžu dopočítat, kolik je tam různých souborů pro studenty z Hušky, protože je tam dětský sbor, kytarový orchestr, je tam smyčcové kvarteto, je tam školní big band dechovka, dechový kvintet je tam. Nevím, jestli jsem už říkal, že je tam dětský sbor. No, prostě je to úžasné. To je jedna jediná Zuška. A to máme Zušky ještě, já nevím, tady v okolí, v Uherském Brodu, v Uherském Ostrohu, v Uherském Hradišti, v Dolním Němčí, ve Strážnici, ve Velké nad Veličkou. A tam všude se provozuje kvalitní hudba. Tomu jsem moc rád a doufám, že to tak bude i nadále. Takže jako je zrnek na hroznech ve Vinohradu, tak ještě více je na Slovácku muzikantů a zpěváků. To by bylo pro dnešek všechno. Děkuji vám za přízeň. Dejte si odběr mého kanálu, protože videa budou přibývat. Like potěší a funguji také na sociálních sítích, jako je LinkedIn a Facebook. Všechny vás moc zdravím, těším se na shledanou a přeji vydařené dny.